Viem. Stále nejakú grcku. Ale ho dám sú. Kámo, normálne polku soli to toho vysyp proste. Je dobrý, že odešli ty aj. Hej, dobre, dobre. Počúvaj, chyť to takto, ukáž sem. Ne, to stojí tam. Jasné, čo? Si... Počkej, dobrý, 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 stop. Kámo, nech to je slané, to musí byť. To musí byť grcka. Kámo, to normálne. Ty. Kámo, to sa musí z toho napiť a z toho je musí prísť zle. Nebudeme nenávidieť, ty vole. Kámo, jsem tam moc proteínu. To je mega, dobré. Chod to podávat, bež. To je grc. Já celkově mám rád takovýhle pranky a rád jsem vyprankovaný a zároveň rád ty pranky dělám na ostatní. Babi, štrngíte si. Na zdraví. A nevám. Dej, co by si tomu ještě povedal? Jerem. Kuc někom jiný. Čo? Ty si kaká. Čo to tady dobré? Čo si tam zbylo? Tak sa mi zdá, že niektoré tie pranky už idú mimo našu kontrolu a začína sa toho trochu bať. Ty máš kávu každý den. No a co? A mám dvě každý den. A dvakrát. Taky není dobrý pít tolik. A tak mi řekni jako nějaký argument proč tolik. Víš co tolik? Třeba 4 kávy denně. No tak to by stačí 2, jsi malička. Tak ale že si 24 hodin nedáš cukr. Mm-hmm. A když to vydržím, tak ty si týden nedáš kávu. A proč? Když den, to máš úplně to, proč by měla no tak vidět, já mám očividně závislost, tak, ty ne. Týden bez kávy a týden bez cukru. No tak to zapomeň, cukry jsou důležitý. No tak já dám den bez kávy. Ne, a den, to je pro tebe nic, to jsou pro tebe 2 kávy. No tak v tom případě se nemůžeme srovnávat. Týden, tak dobře, tak dáš 4 dny. Na den jsem si připravil to, že ji prostě budu totálně vytáčet do běla, ať fakt jako na ní nemůžu ani šáhnout, ať se mnou nechce mluvit a jsem zvědavý, jak se mi to povede. 2 dny bez cukru a 2 dny bez kávy. Ne, den bez cukru a 2 dny bez kávy. Víš co, já klidně ale ty budu... máš 4 šálky jenom klidně, denně. Ale já s tebou budu mít, já mám 2, 1 ráno, 1 odpoledne, proboha živého a já si s tebou ráda dám den bez cukru. 2. Si to potěší. Já budu mít den bez cukru a jeden bez kávy. Stačí. A ty máš den bez cukru. Ne, to nechci. Já chci no, 2 nebo 3 dny bez kávy. Zahraj si s někým jiným. Řekla jsem ti to. Já den bez kávy, den bez cukru a ty nešahy na mě. Dal jsi někdy v nervech holce facku? To se zeptala. Jo? Řekl jsi, že ne? Životě jsem holce facku nedal. Ty? Jestli jsem někdy někomu dala facku. Při hádce, no. Bez jo. Bez tak, že? Se nezdáš, jsi podle mě pětná mrcha teda. Nejsem, Davide, ale prostě když už je někdo štve, tak prostě se nedá jinak. Prostě jsme se hádali. Když mě budeš štát, tak se dá jinak, dám ti facku, jo. Cože? Když se budem hádat a nedá se jinak, to ti nasolím facku, jo. Ne, to dokážu být potom ještě drsnější právě. Doufám, že odpovuje nějaká challenge. Něco, co nás bude bavit, co nás rozproudí trošku. Jo, ale nemyslím si, že tady budou nějaké o fyzické zdatnosti hry. O fyzické zdatnosti. Dobře, paní profesorko. Nech toho! Čík se tomu říká fyzická zdatnost. Víš co, někteří z nás chodí na vysokou školu, takže se musí umět vyjadřovat. Dobře. Paní profesorko, a bude to o fyzické zdatnosti? To děláš! Nech toho. Mě už bojí, že? Po těch prencích si myslím, že už to všechno ustalo. A myslím si, že teďka už jsou všechny báry v naprostý pohodě a už panuje klid. Aha. Hashtag au. Hashtag, už toho nech. Hashtag, uvidím. Hashtag, jestli toho nenecháš, tak se chytnu další bomšela, co tady přijde. Hashtag, opovaž se. Hashtag jinak co? Hashtag budu zlej.